for the first time in centuries, researchers have uncovered what's believed to be Jesus's tomb. Po mnoha staletích hledání na různých místech vědci konečně našli důkazy potvrzující místo pohřbení Ježíše. Uvnitř hrobu objevili cenné poznatky, které poskytují odpovědi na dlouhodobé záhady, které mátly celé generace. Kde se tento hrob nacházel a jaká děsivá tajemství se skrývala v jeho hlubinách? Našli Ježíšovy ostatky. Připojte se k nám, když odhalíme, co je uvnitř Ježíšova hrobu a jak to ovlivní naše přesvědčení. Vzácná hrobka Ježíše Krista. Nedávno vědci učinili fascinující objev v kostele svatého hrobu v centrální části Jeruzaléma. Kostel svatého hrobu byl po mnoho let významným cílem pro křesťany, kteří sem podnikali poutě z celého světa. Podle příběhů v Novém zákoně byl Ježíš ukřižován na Golgotě, často nazývané místo lebky. Toto místo, považované za starý kamenolom za městskými hradbami, má hluboký význam v křesťanské historii. Asi 10 let po Ježíšově smrti byla postavena nová zeď, která zahrnula oblast, kde byl Ježíš ukřižován a pohřben, do městských hranic Jeruzaléma. To vysvětluje, proč dnes kostel svatého hrobu stojí v rámci starého města. Císař Konstantin I., který přijal křesťanství, nařídil zbourání chrámu zasvěceného Venuši v Jeruzalémě, aby uvolnil místo pro kostel. Během demolice dělníci odkryli hrob, o kterém se věřilo, že je Ježíšův. Poutníci navštěvující kostel svatého hrobu nejprve vystoupali po schodišti z hlavní ulice Jeruzaléma. Poté prošli různými částmi, včetně nartexu, baziliky a posvátné zahrady, kde stála skála Golgoty, než dosáhli samotného svatého hrobu. Původně byl hrob vystaven všem možným živlům, ale později byla postavena malá stavba, která jej chránila. Celý komplex byl bohatě zdoben, jak popsal Eusebios z Kajsareje, biograf Konstantína, stejně jako je znázorněno na raných uměleckých dílech z 5. století v Římě a na mozaikové mapě Madaby ze 6. století. Moderní vykopávky také odhalily jeho bohaté dekorace. V roce 326 se Konstantínova matka, svatá Helena, vydala na cestu do Jeruzaléma. Legenda praví, že během své pouti narazila na to, co se věřilo, že je kříž, na kterém byl Ježíš ukřižován, často označovaný jako pravý kříž. Příběh o objevení pravého kříže se stal široce známým již na počátku 5. století. Do 11. století získala jeskyně pod zříceninami baziliky pověst jako kaple nalezení kříže. V roce 614 nastala tragédie, když perská armáda srovnala kostel se zemí a zabavila pravý kříž. Nicméně v roce 631 byzantský císař Heraklius dokázal vyjednat jeho navrácení. Po arabském dobývání v roce 638 zůstal život pro křesťany v Jeruzalémě zpočátku poměrně míru milovný, převládala tolerance. Avšak 3 století později došlo ke změnám, když byl vchod do baziliky přeměněn na mešitu. Poté, v roce 966, ničivý požár, který byl zapálen během antikřesťanských protestů, pohltil kopuly stavby. V roce 1009 bylo zničení kostela nařízeno horlivým fatimovským chalífou Al-Hakímem. Přesto byzantský císař Konstantin IX. Monomachos štědře financoval jeho rekonstrukci, ale s úpravami jeho uspořádání, včetně nového vchodu na jižní straně. Tento přestavěný kostel během druhé poloviny 11. století přitahoval poutníky z celého křesťanstva. Pozoruhodně během této éry muslimští vládci ve městě zacházeli s poutníky s laskavostí a respektem. Až po dobytí Jeruzaléma seldžuckými Turky v roce 1077 začaly kolovat zvěsti o tom, že křesťanští poutníci čelí špatnému zacházení a jsou jim odepírány vstupy do kostela. Touha znovu získat posvátná místa, zejména svatý hrob,
hrála významnou roli při motivaci první křížové výpravy, která se odehrála mezi lety 1096 a 1099. Po dobytí Jeruzaléma křižáky v roce 1099 očití svědci popisují, jak se přeživší členové výpravy modlili v kostele svatého hrobu, což bylo neobvyklé, protože v té době neměl střechu. Během následujících 50 let prošel kostel Konstantína IX. Monomacha rozsáhlou rekonstrukcí. Ačkoliv jeho původní uspořádání zůstalo nedotčeno, kostel byl přeměněn na katedrálu, modelovanou podle západních kostelů. Zahrada obklopující kostel se stala bazilikou křižáků a samostatná kaple byla věnována skále Golgoty. Kostel svatého hrobu byl znovu vysvěcen 15. července 1149, přesně 50 let po dobytí Jeruzaléma první křížovou výpravou. Nicméně, stavební práce pokračovaly několik let po této události. Přesto kostel v zásadě připomíná ten, který vidí návštěvníci dnes. Kvůli přílivu poutníků byla přijata opatření pro kontrolu vstupu a pohybu uvnitř kostela, což je zřejmé z dvojice vchodových dveří, které jsou dnes stále viditelné. Jemně vyřezávané portály, jimiž poutníci kdysi procházeli, byly po zemětřesení v roce 1927 přemístěny do muzea Rockefellera v Jeruzalémě. Po muslimském znovudobytí města v roce 1189 byl jeden z vchodů do kostela zazděn. Navzdory obdobím muslimské vlády bylo poutníkům stále dovoleno navštívit místo a západní vůdci usilovali o vyjednání práv na přístup. Toto místo bylo dlouho chráněno, dokud archeologové nečekaně nenašli, odhalujíc pohřebiště Ježíše. Uvnitř hrobu našli něco ohromujícího, starou maltu ležící pod kamenem, kde se věří, že byl Ježíš uložen k odpočinku. Tato malta se datuje do doby, kdy císař Konstantín vládl Římské říši. Objev Ježíšova hrobu v Jeruzalémě přináší nový rozměr k legendám, které po generace utvářely křesťanskou víru. V srdci tohoto příběhu je císař Konstantín spolu se svou matkou Helenou, kteří odhalili místo považované za Ježíšův hrob. Příběh nás zavádí do 4. století, kdy se Konstantín, inspirovaný svým přijetím křesťanství, vydal na misi objevit tento posvátný prostor. Jeho pátrání ho dovedlo k římskému chrámu v Jeruzalémě, který musel ustoupit, aby odhalil hrob vytesaný ve skále, místo, které mělo stát v centru křesťanské víry. Přirozená jeskyně, nyní považovaná za posvátný prostor, měla odstraněnou svou horní část, aby odhalila posvátné prostory uvnitř. Toto monumentální objevení vedlo ke vzniku edikuly, ochranné struktury kolem posvátného prostoru, zachovávající podstatu božského zjevení. Příběh o Konstantinově hledání a následném odhalení hrobu pod římským chrámem symbolizuje složitý vztah mezi historií, vírou a hledáním posvátných relikvií. Je to příběh hluboce zakořeněný v křesťanské paměti, spojující časové a duchovní aspekty do hluboce smysluplného vyprávění. Uvnitř posvátných zdí hrobu, o kterém se věří, že uchovává ostatky Ježíše Krista, vyniká jedna vlastnost – dlouhá polička, často označovaná jako pohřební lože. Podle tradice, to je místo, kde bylo tělo Ježíše s láskou položeno po ukřižování, vybízející k zamyšlení nad hlubokými důsledky tohoto významného okamžiku v křesťanské teologii. Prozkoumávání složitých detailů hrobu objevujeme něco fascinujícího. Podobnost z hroby bohatých Židů, žijících v Jeruzalémě během 1. století. Tyto hroby, vytesané z pevných vápencových jeskyní, často obsahovaly police a niky. Je to, jako by sdíleli společné porozumění tomu, jak uctít zemřelé, stavějící tyto posvátné prostory s hlubokým pocitem úcty. Pohřební lože není jen fyzická struktura. Nese hluboký symbolismus, spojený s duchovním příběhem křesťanství. Příběh Ježíšova hrobu a jeho nedávné objevy přinášejí do světa archeologie a teologie nové záhady i odhalení. Když vědci pečlivě odstraňovali mramorový kryt z vnitřní komory hrobu v kostele svatého hrobu, očekávali, že narazí na důkazy staré stovky let. To, co našli, však překonalo všechna očekávání. Pod mramorovou deskou se skrývala další,
Dříve neviděná komora, která byla po staletí zapečetěná a oddělená od vnějšího světa. Tento objev, uskutečněný během restauračních prací, nejenže přinesl vzrušení mezi vědeckou komunitu, ale také znovu otevřel diskuzi o historii a významu tohoto posvátného místa. V této zapečetěné komoře nebyly nalezeny žádné hmatatelné relikvie či ostatky, ale sama její existence je klíčová. Ukazuje, že hrob, který mnozí věřící uctívají jako místo Ježíšova pohřbení, skrývá ještě více tajemství, než jsme si dosud mysleli. Pohřební lože, tedy místo, kde bylo tradičně věřeno, že Ježíšovo tělo bylo položeno po jeho smrti, není jen fyzická struktura. Toto odhalení stělesňuje hlubší symboliku, která rezonuje s duchovním příběhem křesťanství. Tento nový objev otevírá dveře k dalším otázkám a teoriím. Co tato skrytá komora obsahovala v minulosti? Jaký má význam pro pochopení historie Ježíšova pohřbení? A jak se toto nové odhalení vejde do širšího narrativu křesťanské tradice? Zatímco odpovědi na tyto otázky zůstávají nejisté, jedno je jasné. Odhalení této skryté komory přidává novou vrstvu k fascinujícímu příběhu kostela svatého hrobu. Připomíná nám, že i místa, která jsme si mysleli, že známe, mohou skrývat nečekané tajemství, čekající, až budou odhalena. Tato nová kapitola v příběhu Ježíšova hrobu nejenže oživuje historickou a duchovní zvídavost, ale také nás všechny vyzývá, abychom se dívali hlouběji a ptali se dále, abychom odhalili vrstvy minulosti, které formují naše současné chápání posvátné historie. Mezi teoriemi o obsahu skryté komory hrobu v kostele svatého hrobu se objevují různé spekulace. Někteří experti naznačují, že mohla obsahovat cenné artefakty nebo dokonce starověké svitky, které by mohly poskytnout nové informace o historickém kontextu Ježíšova života a doby. Existuje i hypotéza, že v této komoře mohly být ukryty relikvie, které měly pro rané křesťany zvláštní význam. Pokud jde o to, kdy mohla být komora zapečetěna, odhaduje se, že to mohlo být v období, kdy kostel procházel významnými stavebními změnami, možná během středověku nebo dokonce v raném novověku. Jedna z teorií naznačuje, že vláda nebo náboženské autority mohly mít motivaci ukrýt Ježíšovo tělo, aby uchovali kontrolu nad narativem jeho vzkříšení a vlivem na věřící. Další zajímavý nápad, který vyplývá z objevu, je možnost, že komora sloužila jako tajný úkryt pro rané křesťany, nebo dokonce jako místo, kde byly ukryty důležité relikvie nebo texty během období pronásledování. Zatímco pravda o skryté komoře a jejím obsahu zůstává nejasná, její objev přidává další úroveň záhadnosti a fascinace k již tak bohaté historii kostela svatého hrobu. Tato nečekaná kapitola vybízí věřící, historiky a teology, aby pokračovali v pátrání a diskuzi o významu tohoto posvátného místa a jeho role v dějinách křesťanství. Tak to je vše pro dnešní video. Děkuji za sledování a uvidíme se zase příště.